Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka a vítejte u vlogu, kde jedeme s mojí manželkou pro její nové auto. Pojďme na věc. Úplně na začátek tohle je takový jako spontánní nápad v autě, takže nemám žádnou kameru, mikrofony, nic, takže prostě to bude, budeme si povídat, jakom po cestě pro to auto, co si vybrala a tak dále. Bude to natáčení na onboard kameru od Lamaxu a potom uvidíte, co má za autíčko a je pěkný. Takže jedeme. Tak přátelé, vedle mě sedí má milovaná žena. Pro spoustu z vás je to paní Kolumbová, protože jsem o ní několikrát mluvil a vy jste ji snad skoro nikdy neviděli. Ačkoliv si myslím, že kdybyste zapátrali na mém kanále hluboko do minulosti, tak jsme minimálně byli se ženou na Vysočině na kolech, takže byste ji tam viděli. A to mě děsí. To bylo před 15 kily, neboj. No právě. Co jsi vybrala, miláčku? Pověz nám, co to je za značku? BMW. Je to BMW? Je to BMW. Je to BMW. A teď mi řekni, než se k tomu dostaneme. Nebo já musím říct první věc, to je jako hrozně důležitý, aby než tam začnou psát chytráci, tak spoustu z vás určitě má chuť napsat, ty jsi si koupil Hyundai a manželce si koupil BMW. Tak je důležitý jako do záznamu uvést, že manželka si auto kupuje sama. Já na to nemám žádný vliv, kromě toho, že jsi mi do toho intenzivně kecal. Takže si přejedeme na turbokruháči, miluju tyhle kruháči, ty nemáš ráda, viď? Já to nechápu, kdo to vymyslel, to byl prostě nějaký retard, který chtěl podle mě naštvat strašně lidí. No, to je možný. Takže, vzala jsi z BMW, jaký je to model? Pět. Pětka, s jakým motorem? 2 litr? Ano. 520? 520D. Ono to je přesně vlastně XD, protože máš xDrive. A já vím, že ty si dlouho auta vybírala, v tom konfigurátoru si proseděla, dovolím si říct, desítky hodin asi, viď? Asi to tak bude. Asi to tak bude. Už jsem si to trošku šil, přátelé, se musím přiznat, jako, protože to byly doma nekoneční debaty. Spíš mi řekni, jestli měla vlastně dvě priority ve své podstatě, nebo tři. První prioritou bylo teda velký auto, to se vyřešilo jednou, že je to pětka. Pak si řešila pohon, tam byla jaká podmínka? 4x4. Čtyřkolka. A pak vlastně poslední prioritou bylo to, že to auto chceš mít spíš narvaný výbavu, že jo? Dá se říct. No ne, tak jako, řešili jsme, že jo, protože samozřejmě u každého auta je nějaký jako finanční limit, jak se říká rozpočet, budget, takže vlastně si teda šla cestou spíš rozumný motorizace, než jako nějakýho 3 litru, který vlastně ani nebyl, viď? No, nutno říct, že 3 litr možná bude. V té sedanové verzi, což mám já. Těch kombíků bude určitě, nebo v Touringu, jak vám rádi říkají. Jasný. To bude určitě. A ty sedanu teoreticky by měl přijít, ale to je ve hvězdách. Žijeme v Americe, nebo kde ta motorizace je normální. No, tam je dobrý vlastně říct, že ty jsi to auto kupovala, nebo objednávala na konci února, říkám to dobře. Tím pádem v tu chvíli byla ta nabídka motorů velmi omezená, byl tam teda vlastně základní benzín, asi 2 litr, pak ta základní nafta 2 litr. Ne. Nebylo tam to ičko? Ne, je tam nafta bez čtyřkolky a se čtyřkolkou, benzín pouze jako hybrid. Jo, ten silnej, ten silnej, 150 nebo kolik má. A potom čistě elektro a to bylo všechno. No jasně. No, s tím, že vlastně ty si koukala na ten 50iĆko, ne? Ten prostřední elektro vlastně. Jakože tě taky zaujal. Jo, jo, potom to elektro to má ještě bez čtyřkolky, se čtyřkolkou a pak M-kový. No, a vlastně ty si tam bylo, že to elektrický... Jsem koukala se čtyřkolkou. No, a ta byla od dražšího kolik než ta nafta. To bylo nějakých 200 tisíc? 150, 200 tisíc? 150 tisíc. Takže vlastně my jsme došli jako jednoduchým výpočtem k tomu, že pokud by jsme koupili elektrický auto, nebo manželka si koupila elektrický auto, který by bylo o 100-150 tisíc dražší, teď jako ty čísla nemusí být přesný, jo, tak abyste mi to potom nepočítali v komentářích. Respektive 200, ale vzhledem k tomu, že já jsem v tom autě chtěla mít bufík a do elektroauta to vlastně není třeba dávat, tak no, to vlastně udělalo jakoby do další nějaký výpade. No, jasně. Já jsem chtěl říct tu myšlenku, že kdybychom vzali elektro, tak by muselo jezdit zadarmo a vyplatilo by se, nebo zaplatilo by se to po 60 tisících kilometrech. Když by elektro jezdilo zadarmo, že jo. Tím pádem vlastně jako
to elektro už přestalo dávat smysl z pohledu jako financí. Jediný, čem dávalo smysl, je síla, protože elektro mělo o nějakých 100 koní víc, že jo, nebo 150, to bylo silnější. Ten 2 litr má parametry de facto naftový RSový oktávky, no, což vlastně jako není reálně pomalý auto, že jo. Většina Čechů si myslí, že naftová RSová oktávka je rychlý auto, když má na stovku za nějakých 7,5 vteřiny. A jako máš barvu? Červenou. To byl parametr, viď? Červená barva. Ty jsi chtěla? Já jsem chtěla červenou, ale na druhou stranu měla jsem si smířit i s jinou barvou, ale... Třeba z Bordeaux, nebo takhle. Co jsme koukali po Mercedesech, tak z mýho pohledu Mercedes nemá pěknou červenou barvu a tam bych si fakt červenou nevybrala. Mhm. Ale bávoj má pěknou. Bávoj má pěknou. A teď jako tři zásadní otázky. Za prvé, těšíš se? Samozřejmě, že se těším. A druhá otázka, budeš používat blinkry? Myslíš, mě je neodmontujou? My jsme se, manželka ráno říká, Luky, myslíš si, že ten blinker před tím předáním odmontujou? Říkám, jo, oni to dovezou do Čech, aby to mohli homologovat a pak tu páčku dají pryč. A třetí, samozřejmě, budeš parkovat tam, kde mají parkovat majitele BMW, to znamená na kriplech? Nebo si zůstaneš na kočárkách, protože no, vážně... Zůstanu na kočárkách. Zůstaneš na kočárkách. Co bude, až mě budeme vozit kočárek, uvidíme. Tak nějaký malej si dáme do kufru, abychom mohli parkovat u vchodu. Hele, a takhle jako samozřejmě každý auto, žádný auto není dokonalý. Tak je teď něco, co už teď víš, že tě na tom autě bude trošku štvát? Kromě toho, že je teda slabší, řekněme, do teďka jsme měli, řekněme, 300 koňový auta. V podstatě od té doby, co jsme spolu měli auta s výkonem kolem 300 koní, teď budeš mít 200 koní. Ve větším autě těžší. Já přemýšlím. A nevím. A nevíš. Jsem tam chtěl to 2 hours later. A nebude muset, očividně. A tak na to asi přijdeš. Ty jsi měla počený přes víkend, že jo? A v podstatě až jako překvapivě se do ní vlastně zamilovala. Dá se říct, ne. Tam byl zajímavý příběh, že my jsme byli vlastně v BMW tady v Budějovicích si půjčit tu iX jedničku, kterou jste viděli v recenzi. A právě jsme se jako zakecali o autech, o nějakých možnostech a prodejce nám v podstatě řekl, hele, tady ta nová pětka, aby se jako i v elektrice vešla do nějakého vašeho rozpočtu. Což bylo příjemný, pak jsme hrozně často narážili, manželka narážela na to, že vlastně při té konfiguraci máte napsaný nějaký jejich jako termíny, high connectivity package a tohle, a i když si to rozkliknete, tak máte další termín a nikdy nevíte, jestli to tam to konkrétní věc jako reálně je, že jo. Je to tak, viď? Ano. Že jako přicházela jako řada otázek. Myslím si, že ty konfigurátory by měly být vypsaný jako pro blbý. Jsme se teda bavili, že povezem asi do Chorvatska kolo. Olíka. Synovo, no. Takže... Potřeba říct, že olíka. Ano, malinkatý kolo. Takže odstrkávadlo kolo, tak. Takže asi bude trošku sedaná ho naspat do sedanu, ale ten kufr je tam jako fakt obrovský, no. Je třeba zajímavý, že já jsem říkal, že Superb má větší kufr než Audi A6 a u toho Bavoráku bych neřekl, bych naopak řekl, že je větší. Ale totiž je strašně dlouhý. A ty jsi mi říkala, že ta nová pětka je plus minus stejně velká jako minulá sedmička, ne? Řekněme si, že ten kufr je tak velký, že když se ti něco zakutáví nakonec, tak budeš hodně vtipný na parkovišti. Ano, ano. Myslím si, že to bude jako z těch filmů Prácho, zasekla jsem se, nebo něco takového. Trčící nohy z kufru. Ano. Je nutno říct, že já mám 160 cm ještě k tomu. Ano. Asi by si neměla jakoby nosit třeba minisukni, když půjdeš na láku. Aby jakoby si nepohlušovala parkoviště, no. Každopádně my už teď jako budeme odbočovat, takže vy teď už uvidíte asi, nevím, jestli uvidíte, jestli dáme kafičku, a kafičku se těším. Já si přiznám, že se nedám, druhý kafe během jedné hodiny asi úplně no, nedávám. No, já jsem zvyklý. A pak to bude, myslím, že bude mašle? Mašle teoreticky bude. A myslím, že bude taková ta plachta, jak jí strhnou z toho auta a ty budeš bude... To si myslím, že asi ne. Tak mají ty youtubeři, víš, a influenceři, jak jim to si strhnou. No právě, to si myslím, že asi nebude. Aby to nepoškrábali, viď? No. Keramiku budeme dávat až zítra ráno. Tak jo, přátelé, takže takováhle krátká zpovídačka manželky, která nám toho sice moc neřekla, a ona je stydlý, proto není ve videích. Pojďme se podívat na BMW. Jdem na to? Jsi měla ještě strašit, že třeba vyrobí blbý barvy, viď? No. To bylo docela vtipný, jako, kdyby to třeba někdo posral v Německu. Mimochodem, to auto bylo vyrobené asi za měsíc a půl. Mega rychle.
co na to říkáte, přátelé? Dobrá loď, ne? Musím říct, že to předání bylo jako fakt fajn. Že vlastně to bylo jako fakt profesionální, fakt jako na úrovni Bavoráku. My jsme dostali kávu, mají tam přímo předávací místnost, ve které vlastně se samozřejmě řeší papíry, řeší se tam nějaká instalace příslušenství, co si manželka koupila, nějaký věci do toho auta. A pak vlastně přišel kolega prodejce a ukázal manželce vlastně úplně základní propojení s aplikací. Taky ty věci, které jako si samozřejmě člověk zjistí sám, ale vás tím provedou, takže vy už potom nasedáte do auta, který jako máte připojený telefon, je to spárovaný s aplikací, že si to můžete ovládat. Fakt jako moc pěkný. A co teda jako musím z mý strany ocenit, je to, že minimálně tady v ACR-ku v Českých Budějovicích to auto bylo vlastně na téměř polovinu natankovaný. Což taky ne vždy je zvykem, že jo, většinou si auto vyzvednete a máte tam dojezd v jednotkách kilometrů. Si dovolím tvrdit, ne ani v desítkách, a tady teda to bylo už jako natankovaný. Kurňa, vypadá to fakt jako brutálně to auto, pomrkneme ho i z boku. Tak jo přátelé, takovýhle pěkný vlogísek z předání nového auta. Vy mi hoďte do komentářů, co na ní říkáte. Mějte se moc krásně. No a zase příště. Čágo. Thank you.